Ne. Já mám děravý kus, kde se už jsou. No počkej, abych myslím, že to nedám. Musím ti vyměnit dozadní kus. Je za plyn, jo? Jdete na svobodě! Rád bych vám všem poděkoval, že jste tady na mě čekali. Chtěl bych jenom říct pár slov a potom, když budete chtít, tak se mě samozřejmě můžete třeba na něco zeptat. Před mnoha lety jsem měl představu, že až nastane tento den, takže půjdu z věznice Mírov, vyjdu z brány a půjdu pěšky sám. Nikdo tam nebude a půjdu pěšky do Mohelnice, což je asi 8 kilometrů. S tím, že si to prostě užiju, že si užiju to, že tam teda budu sám a že ta svoboda tím pro mě začíná. Ve čtvrtek minulého týdne za mnou přišel ředitel této věznice a říká mi, každým dnem čekáme, že budete propuštěni, tak se na to připravte. A já vzhledem k té mé představě jsem ho požádal, jestli bych nemohl z věznice odejít nepozorovaně. Abych mohl jít teda pěšky aspoň do Jablonce, abych aspoň kousek. Ředitel mi řekl, že to nepřipadá v úvahu, že jsem řadový vězeň jako všichni ostatní, takže musím přes tu bránu projít. Řekl jsem dobře, tak já přes ní projdu a nechte to teda dál na mě. V sobotu dopoledne za mnou poslal ředitel dva své lidi, kteří řekli, ředitel vám vzkazuje, že vám nabízí, že můžete se vyhnout novinářům. A já jsem říkal, vzhledem k tomu, že ti lidé tam na mě čekají od čtvrtka, tak by to bylo sprostý se jim vyhnout, takže já se jim vyhnout nechci. Řekněte řediteli, že půjdu přes tu bránu, teda jako každý řadový vězeň. Večer v 18.30 mě navštívil ředitel přímo v celé, kde mi řekl, že jsme si ve čtvrtek nerozuměli, že to bylo nedorozumění, že mi samozřejmě nabízí, že mi teď nabízí, že pro mě můžou přijet do věznice, koho určím, a z věznice, že mě odvezou, takže se vám vyhnu. Znova jsem zopakoval, že se vám vyhnout nechci, že vám chci poděkovat, že jste tady na mě čekali. Kdybych mohl ještě jenom pár slov, tak chtěl bych strašně moc poděkovat všem lidem, kteří mě za ty roky podporovali, kteří mi dodávali síly, kteří se snažili mi pomáhat. Moc vám děkuju, teď jestli chcete někdo se na něco zeptat a já budu schopen vám odpovědět, tak se pokusím. Kam půjdu? Já to samozřejmě vím, ale jestli odpovím trošku obsáhleji a nebude vám to vadit, nechci vás zdržovat, už tady jste dlouho teda, tak já o trpělivosti něco taky vím, takže vím, že se tady chvilku poseděli. A odpovím trošku jinak možná, jo. Před pár dny Vojtěch Pokoš několikrát v televizi vykládal, jak se strašně bojí a jaký má strach a tak dál. A nikdo v té televizi neukázal, kde Vojtěch Pokoš bydlí. A mně přijde docela jako nefér, že by teda někdo měl vědět, kde bydlím já, protože já jsem skoro v pozorné pozici, že jo. Mnoho let poslouchám, že jestli mi není náhodou líp ve vězení, že v tom vězení mě aspoň nikdo nezabije a že přijdu na svobodu a tady mě hned zlikvidují. Já na to odpovídám vždycky, radši umřu na svobodě, než abych živořil v tom vězení. Ale zdůrazňuju, rozhodně se nebojím, nemám obavy, nemám strach, ale byl bych rád, kdybyste mě zkusili pochopit, že skutečně není třeba, aby každý věděl, že bydlím v tomhle domě, v tomhle bytě. Jako proč by to měli ty lidi vědět? Dobrá odpověď, stačí. Se snášel to čekání od té doby, kdy pan prezident oznámil, že vám chce dát milost, až do dneška, přece jenom se to táhlo poměrně dlouho. Ano, táhlo se to, ale pro mě tím, jak Miloš Zeman řekl v Čáslavi na náměstí, že vážně uvažuje o milosti, tak tím pro mě vlastně začínal zázrak, uskutečnění zázraku. A čekám 23 let a pravda je taková, že samozřejmě by bylo ideální, kdyby pan prezident vyhlásil milost a pak teda k tomu něco řekl, tak se to dá běžně dělá, ale já, i kdybych měl čekat další měsíc, tady denodenně čekat, tak pořád musím být samozřejmě panu Zemanovi vděčný. Taková je realita. Koho chcete vidět? Tak už jsem viděl vás.
Viděl jsem mnoho lidí, kteří mi fandí a je to strašně příjemný a vážím si toho. Uvidíme. Víte, to je všechno jasný, jak to bude a já bych měl mít taky snad nějaký soukromí. Vím, že jako vás to zajímá, ale zkuste mě malinko v tomhletom pochopit, že moje soukromí prostě bude taky soukromí. I když to vypadá teďkon, že ne, ale určitě ano. Jaké jsou vaše pracovní plány? Mám různé nabídky na různé práce, některé fakt zajímavé. Jako třeba, že bych mohl být účastníkem nějakých firem a tak dál. Ale jsem ve vězení 23 let a všichni dobře víte, že za 5 let se doba změní. Takže já se nejdřív potřebuji rozhlídnout, nadechnout se, zvážit situaci a podle toho se uvidí, co bude dál. Všechny věci, které jsem měl, tak jsem nechal ve věznici a rozdal potřebným vězňům. Co to bylo třeba? Televize, rádio, PlayStation, větel, oblečení, jídlo, hygiena, knihy. Prostě všechno, co jsem potřeboval v té celé mi, tak to jsem tam měl, tak to tam všechno zůstalo. Ale jsem si tohle kdyby začalo pršet náhodou, no tak. Ale zatím je teplo, tak jsem šel stíhat. Snad vás nějak nepohoršuje, že jsem takhle nalehko. Už ti kolik jste dostal na cestu domů? To oni si z vás dělají srandu, jako oni vám tady vykládají o 120 korunách a takový, takže ještě tady bych poděkoval tomu pánovi, co mě přines 1000 korun, jako jsem viděl, jako je to moc hezký, děkuju moc, ale já skutečně nepotřebuju jako takový peníze. Měl jsem svoje finanční prostředky, takže mám dostatek peněz na to, abych si mohl jít koupit i v oblečení. Jo. Bude vám po někom z vězení paradoxně smutno? Smutno mi po někom nebude, i když ve vězení jsem potkal pár docela normálních lidí, ale samozřejmě jsem rád, že jsem z vězení pryč. A já myslím, že ještě přijde čas, kdy se k těmto otázkám budu moc vyjádřit a kdy budu moc říct o vězení mnohem víc, protože vězeňství je jedna velká Potěmkinova vesnice, opravdu obrovská Potěmkinova vesnice. Jste oblbování, ohlupování a tak dále, tak to je normální, že jo. No, a takže já si myslím, že přijde čas, kdy budu moc některé věci říkat a budu je moc dokazovat a pak uvidíme, budu rád, když někdo mi bude oponovat, protože na rozdíl oproti těm ostatním, tak já nelžu. Jo. Tak to je mezi náma ten rozdíl, mezi vězeňskou službou a mnou. Já co vám říkám, tak to je. Si v hlavě máte i svoje číslo. Číslo se dneska vlastně nepoužívá, ale moje číslo je DUL3X6. To je moje vězeňské číslo. Že to si budete pamatovat? Já nemám důvod si ho pamatovat. Víte co, to je... Já nejsem sběratel věcí a nehromadím věci a... Prosím, neslyšel jsem. Co třeba telefon? Telefon mít nemůžu, telefon nemám, ale telefon si taky pořídím samozřejmě. Všechno přijde, ale nemusí to být okamžitě, že? Rozkoukám se, znova opakuju. Budu rád, když se budu moct nadechnout a rozkoukat se a uvidím, jaká bude realita. Podle toho budu reagovat dál. Víte o tom, že lidi vás určitě budou poznávat na ulici? Mým cílem, když jsem utíkal v roce 2000, když jsem utíkal z Mírova, tak mým cílem bylo docílit obnovy řízení. Rozhodně nebylo mým cílem se nějak zviditelnit a být známým člověkem. A to, že jsem dneska trošku známý, že mě třeba někdo potká, no tak pozná mě někdo. No, to je taková druhotná věc celý tými akce. Jako jo. Někteří lidi dělají všechno pro to, aby se dostali do televize, aby mohli být v novinách. Já jsem proto neudělal vůbec nic. Já jsem jenom chtěl se dostat na svobodu a docílit toho, že soud rozhodne, že jsem nespravedlivě ve vězení. A tohle je ten následek toho. Ale cílem jim nebylo to, abych tady před váma stál a mluvil tady s vámi. Jak se tedy vypořádáte s lidmi, kteří vás budou zastávat na ulici? Tak já myslím, že vidíte, že nemám problém s lidmi mluvit a poděkovat jim. A... Byste dojel domů ještě? Tak doufám, že mě necháte. Jako doufám, že mi to umožníte. Že už jste tady dlouho, tak třeba taky budete chtít jít domů. Nějaký vzkaz pro pana prezidenta? V roce 2002 mi Václav Havel slíbil milost. Že než odejde z úřadu, takže mi udělí milost. Já jsem ve vězení čekal bezesných nocí, několik jsem pročkal s tím, že jsem doufal, že to tak bude. Nenapadlo by mě nikdy, že Václav Havel nedodrží svůj slib. On ho nedodržel s tím, že řekl, já vám milost dávat nebudu a dávám ji ten, kdo přijde po mně.
přišel Václav Klaus a ten mi 10 let sliboval, že můj případ sleduje, že můj případ vyřeší, ať vydržím, že se z toho vězení dostanu jeho pomoci. Po 10 letech Václav Klaus udělil amnestii a na milosti už nedošlo. Přišel prezident Miloš Zeman a ten mi neslíbil nic. Nic mi neslíbil. Ale od začátku, hnedka druhý den, co byl zvolen, možná si pamatujete, prezident Zeman byl zvolen v sobotu, v neděli byl v partii na Primě, kde na otázku, jestli mi udělí milost, odpověděl, že ne, ale že se přimlouvá za nový proces mimo Plzeň, protože ta Plzeň je podjatá. Pan prezident se přimlouval přes 4 roky. Pořád o tom mluvil, přes 4 roky se přimlouval a justice se k tomu postavila tak, že jak jednou je rozhodnuto, tak už se rozhodovat jinak nebude. Takže já osobně si to vysvětluji tak, že prezident Zeman se rozhodl, že věci vezme do svých rukou a rozhodl se pro milost.